Byla vám to vážně velká záhada, jak Anča mohla šlápnout v noci na hada. Venku tenkrát mrzlo, byl hrozně velký chlad, no kde by se v té zimě vzal tak velký had? Kde by se v té zimě vzal tak velký had? Byl to prostě skutek, co neměl obdoby. Ten had rychle utek, byl menší jakoby. A jak tam Anča stála a strachy se chvěla, na sousedovi cpépu si pak vzpomněla. Na sousedovi cpépu si pak vzpomněla. Pépa to je blázen, má hadů plnej byt. Tady ta záhada může základ mít. Anča vzala klácek a začala kvít. A byla rozhodnuta Pepu řádně zbít. A byla rozhodnuta Pepovi vyčinit. Otevřela dveře a rázem strnula. Před ní nahej Pepa, ta tvář odula. A když pak její pohled jen kousek dolů pad, křičela do ticha, tady je ten had. Křičela do ticha, tady je ten had. Pepa jí však vyved, rychle somil. Pej postrádá háda, co žije na Nilu. A ten, když jednou kousne, no tak má člověk dost. Už celou noc ho hledá a má velkou zlost. Už celou noc ho hledá a má velkou zlost. Pak Anča doma na vece zašla, stočenýho v míse plazavám našla. Zavolala Pepu a ten byl u ní hned. A když to zíře odnes, vrátil se k ní zpět. A když to zvíře odnes, vrátil se k ní zpět. Jo, dneska už jsou svoji, to tu každej ví. Anča se nebojí a vždycky odpoví. Když ptáte se na Pepu anebo na hada, už oba je má ráda, v tom není záhada. Oba je má ráda, v tom není záhada.